Tento pořad není vhodný pro malé šuliny, ale stejně se na něj budete dívat vy skurvenci. Tak to sundej ty debile. A co asi dělám ty šuline? Ty vole, unavil jsem se, jako když jsem dělal tvoji mámu. Tak a teď to rozřežu, ty mrtko. Hej mrdino, tady mám ty análníky. Ty vole, ty tyče jsou delší než tvůj šulin. Tak a teď je tam šoupnu jako péro do tvý mámy, kundo. A tady ty mrtky zapálím. V tady tý mrtce jsou ty kulky. To mi ho vyliš, ty koule padají do piči. Do píči, proč mi to nejde? Ty vole, ty jsi taková mrdina. Tak ahoř ty kundo. Do píči, my jsme mrtky. No a je to ty kreténe. Kurva, to jsem nechtěl. Ty jsi ale kozomrt. Ty vole, nemohl si vzít něco lepšího než sud. Nevím, jak teď budeme chlastat. Dojdi pro pornáče, musíme je tam dát. Ach jo, moje oblíbené pornáče. Do píči, něco tady chybí. Už asi vím, co tam chybí, ty kundi báde. Zatím jsem naseru ty šity. Tak tady je ta píčovina, ty kurvo. Tak já začnu, ty kundi hvízde. Kreténe, takhle to nepatří. Čekuj tohle. Ještě si to namastím. Do píči, já jsem taková kunda. Já to zalepím, ty píčo, a radši zalepím i všechno ostatní. Takhle se to dělá, ty kundo. Do píči, já jsem mrtkoš. Ty jsi kunda zajebaná. Já to takhle vysypu. A co teď, ty vylízanče? Ser na to. Kurva, už i lustr je na sračky. Ty vole, ty jsi chcanka. Ty se tady s tím řežeš zbytečně, hahaha. Takhle to stačí, ty kundo. Kurva, a zase jsem to celý zjebal. No tak já pro něco skočím. Tady je ta spíčená ochrana. Dobře, vylízanče. Tak a ochrana je nasazena. Do píči, schořela nám koule. Aspoň, že máme ještě 2 kulky. Čekuj, ten odpal more. Ty vole, to je děura.
Do piči, je to v hajzlu. Neřeš, more, zítra šlouhneme další. To už je fakt někde v prdeli. Tahle kundovina tu kouli nahradí. Tak prejne. Ty kundo, zahrajeme si kuželky. No dobře, ty čupko. Tak to ty negramotní chťanky zvládly.